Se mluví jako o zemi s velkým nevyužitým digitálním potenciálem. V digitalizaci státní správy zaostáváme v Unii za průměrem. V Evropské unii se o Česku mluví jako o zemi s velkým nevyužitým digitálním potenciálem a v digitalizaci státní správy zaostáváme v Unii za průměrem. Mezi evropské lídry v digitalizaci veřejné správy patří Finsko a také Litva. Přes internet tam s úřady komunikuje většina obyvatel. Jaké služby tam lidé mohou využívat a jak jsou s nimi spokojeni, zjišťoval přímo na místě náš štáb. Změna trvalého bydliště, založení firmy nebo převod nemovitosti. Navštívili jsme jeden z největších úřadů ve Vilniusu, který všechny tyto služby vyřizuje. Přesto je čekárna poloprázdná. Většinu žádostí totiž lidé řeší po internetu. Pokud si koupíte byt, můžete veškerou registraci udělat po internetu. Stejně tak, pokud chcete založit firmu, zvládnete to udělat za den a vše online. Orientaci ulehčuje národní portál, který odkazuje na jednotlivé instituce podle životní situace, třeba narození dítěte nebo ztráty zaměstnání. Služby jsou rozdělené podle životních událostí a popularity. Lidé je mohou najít také přes vyhledávač. Na portálu jsou popsané úplně všechny služby. Přes 600 z nich jde vyřizovat online. Litva je jedním z evropských lídrů, co se týče digitalizace veřejné správy. Paradoxně jim k tomu dopomohla i celosvětová krize. Během covidové pandemie začala systémy využívat většina lidí. Systémy jsou dnes dokonalejší, rychlejší a lidé to oceňují. Na úřady nechodím, všechno dělám na dálku. Hodně služeb se zdigitalizovalo za covidu, ušetří to hodně času. Všechny úřední úkony jsou online, tedy pokud jste litevský občan. Pokud ne, tak možná 85%. Online řeším objednání k lékaři i dokumenty ke stavbě domu. Přes internet mohou lidé přidat podpis i k oblíbenému kandidátovi na prezidenta. Více než 90% našich služeb je digitálních. Nejde jen o to, že ušetříme za papír, ale zároveň se dramaticky sníží množství byrokracie. Litva je na 7. místě v žebříčku zemí s technologicky nejvyspělejšími veřejnými elektronickými službami. Finsko je v digitalizaci ještě výš. Online portál veřejné správy v Litvě využívají 4 z 5 lidí. Tady ve Finsku je to téměř celá populace. Internetové služby zahrnují většinu úředních úkonů, včetně udílení plné moci, změny v katastru nemovitostí nebo online daňové přiznání. Zastupitelnost lze vyřídit v obou zemích online. Ve Finsku na to dokonce stačí pouhých pár kliknutí. Můžu se přihlásit a dát vám pověření, že můžete jít a udělat za mě třeba daně, nebo se podívat na mou zdravotní kartu, nebo za mě vyzvednout léky. Finové přes internet stále častěji navštěvují také lékaře. Elektronické jsou téměř veškeré služby, vláda chce ale zajít ještě dál. Teď máme další cíl, chceme digitalizovat i proces některých životních událostí občanů, jako je například dědické řízení, včetně propojení s bankami. Lidé nemají strach z toho, že vláda o nich sbírá informace. Lidé vládě věří, že data nezneužije, ale místo toho vytvoří kvalitní služby. Bez téhle důvěry bychom neudělali nic. Důvěra se ve Finsku projevuje také u vybraných daní. Můžeme říct, že lidé rádi platí daně, i když jsou ve Finsku poměrně vysoké, ale ten proces je opravdu velmi jednoduchý. To, jakým způsobem podávají daňové přiznání Finové a jak dlouho trvá daně vyřídit v Litvě, prozradíme v zítřejší reportáži. Petr Wirt, Televize Nova. Česko se sice o rozvoj digitalizace snaží, ale podle odborníků to jde pomalu a výsledek je rozpačitý. Aplikace jsou nedotažené a vše komplikuje legislativa a pomalé fungování státních institucí. Rychlejšímu vývoji prý brání i nedostatek IT pracovníků ve státní správě. Česko si v oblasti digitalizace vytyčilo ambiciózní cíle. Na cestě k plně digitalizované státní správě ale stále leží spousta překážek. To, co u nás trošku vázne, je pro zákaznický přístup, kdy část uděláte elektronicky a pak se to někde zadrhne. Veškeré ty prvky digitalizace jsou takové neucelené, vždycky nějaký prvek vznikne a tím to končí. Lidé odpovědní za digitalizaci investují do převážně do pěkných aplikací, které však nejsou systémové. A můžeme to vidět i na té v uvozovkách, na těch startech, kdy ty všechny aplikace, jako jsou e-doklady, jako jsou přijímací zkoušky, mají poměrně velké problémy, protože nejsou prostě dotaženy systémově. Za příčinu pomalé digitalizace odborníci také často označují složitou legislativu. Mně by se líbilo, aby se primárně ty věci dotáhly a zjednodušily. U nás obecně není problém v digitalizaci, ale problém je v legislativě. My máme strašně složité zákony. Ta
uvozovkách digitalizace, ona kopíruje to, co mu umožňuje legislativa. A když bude legislativa komplikovaná, tak bude komplikovaná i ta digitalizace. Překážkou v rozvoji digitalizace je i nedostatečný počet IT pracovníků ve státní správě. Raději totiž volí komerční sektor, kde jsou mzdy výrazně vyšší. Soukromý sektor nám ty profesionály v tom IT vlastně vybere, takže státní správa prostě má velký problém dostat odborníky právě v tom IT. Vláda v loňském roce schválila strategii digitalizace do roku 2030. Evropské lídry digitalizace, kterými jsou především pobaltské země, ale prý nedoženeme ani v následujících letech. Upřímně, pokud se něco zásadního nestane a to tempo nenabere ještě na vyšším rozmachu a rychlosti, tak to bude trvat ještě roky. Adéla Snopová, Televize Nova. A my nyní téma probereme s náměstkem vicepremiéra pro digitalizaci Ondřejem Profantem. Hezký večer. Pane náměstku, proč je Česká republika ve srovnání s dalšími zeměmi v oblasti digitalizace tak pozadu? Tak my nejsme pozadu se všemi zeměmi. My jsme dokonce nad evropským průměrem, co se týče využívání digitálních služeb, primárně přes portál občana. Pozadu jsme opravdu proti tomu Pobaltí, které je velmi progresivní. Všichni asi znají Estonsko, ale Dánsko, Litva a tak dále jsou na tom také velmi dobře. A tam spousta těch států měla výhodu, ty postsovětské, že začínaly na zelené louce a dokázali překonat rezortismus a změnit své vnitřní procesy. To se u nás zatím plně nepodařilo a jak už zaznělo od předřečníků, tak velmi často digitalizujeme relativně složité procesy. Důvěřuje český občan online prostředí natolik, aby tam řešil nějaké životně důležité situace, problémy? Tak, my tady máme jeden krásný příklad a to jsou přijímačky na střední školy, kde původní odhad byl, že přibližně 50% žadatelů vyplní přihlášku elektronicky. Na konci to bylo nějakých 98%. To je skvělý úspěch a je vidět, že lidé důvěřují, když jsou schopní tu věc vyplnit. Samozřejmě ta důvěra je podlomená, léta má špatných zkušeností a to musíme změnit. Takže já bych rád všechny vyzval, aby se toho nebáli, aby to zkusili, protože spousta těch služeb opravdu existuje a je naprosto pohodlná a funkční. Mluvil jste také o té změně, kdy se tedy podle vás dočkáme nějaké významnější a fungující digitalizace veřejné správy? Tak to není úplně jednoduchá otázka, protože veřejná správa je ohromná jakoby korporace. Ale ty změny se dějí každý týden, přibývají nové služby, máme nový design portálu občana, máme aplikace e-doklady, máme digitální přijímačky, jak už jsem říkal. Velmi brzo budeme spouštět registr zastoupení a podobné věci. To jsou prostě docela dobré věci a je potřeba, aby se na to občané zvykli a nebáli se to použít. A samozřejmě na druhé straně stát musí naslouchat zpětné vazby od občanů, což my děláme, a ty aplikace podle toho vylepšovat. Uvidíme, jak ty projekty budou fungovat. Pane náměstku, děkujeme. Hezký večer. Hezký večer i vám.